Po 8 hodině přejeme hezké ráno, z Frekvence 1 společně s námi je tu dnes herečka Štěpánka Fingerhutová, ahoj. Dobrý den, ahoj. Ahoj, krásné ráno, kolikrát tě už špatně napsali? Hodněkrát a taky mě hodněkrát špatně přečetli. Stalo se ti někdy takový jako foupa, že bys třeba i v titulcích to měla blbě? Jo, stalo. A nejlepší bylo, teďko jsem nedávno byla v dabingu a nějaký kolega nahrával titulky na konci filmu, kdy říká v českém znění blablabla. No a já nevěděl, že jsem v tom vedlejším studiu a četl tam ty titulky, asi třikrát se na tom jméně jako zadrhl, srazil. Rozbil a pak já jsem se už začala strašně smát a vylezl ze studia, sakra, co je to za jméno? A říkám, dobrý den. To jsem já. Moje. Jo. Štěpánka Fingerhutová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Dnes na Frekvenci jedna společně s námi herečka Štěpánka Fingerhutová. Pár rychlých otázek takhle na start. Kdy jsi naposledy spala ve stanu? V létě na vodě. Jaký jsi řidič? Klidný nebo troubící? Strašný. Jako strašný a ještě troubící. No. Já moc neřídím. Já jsem autoškolu dělala na potřetí, a tak se snažím to překonat a nevím, jestli bych měla. Na potřetí jízdy nebo testy? Jízdy, ježiš, díky bohu jízdy aspoň. Nejoblíbenější město v Čechách? V Česku. To bude strašný, ale řeknu asi Brno. Proč by to mělo být strašný? No nevím, protože jsem Pražák, ale mně se Brno hrozně líbí v poslední době, tam ráda jezdím se koukat třeba na divadlo nebo do kaváren a mám ho ráda. No to jsem právě chtěl říct, že, jo, že ta gastroscéna je tam úplně právě geniální, proto já tam taky jezdím moc. Milujeme jídlo, takže přesně proto. No. Nejčasnější doba, kdy jsi vstávala na natáčení? Jo, jednou jsme měli směnu od 3 od rána do 3 odpoledne, takže to si myslím, že jsem stávala kolem 1:30. Šla jsi někdy rovnou z mejdanu na natáčení. Tady v rádiu se to občas jako stane, víš, když jdeme ráno na vysílání, tak... Jo, šla jsem na natáčení rovnou z mýho maturitního plesu, protože jsem si zapomněla tam dát závazek volna a šla jsem opravdu přímo totiž z mýho maturáku. Štěpánka Fingerhutová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Herečka Štěpánka Fingerhutová, filmová, divadelní i seriálová. Jedním z posledních je zatím Táta v nesnázích seriál. Jak moc velký závazek pro herce takový seriál je? V jakém ohledu? Celkově, protože někteří herci seriály úplně odmítají. Aha. Buď to odmítají možná z časových nemožností, ale někdo možná i z principu, že je to seriál. Jo, tak to já jsem v tomhle případě rozhodně neměla, protože se mi líbil ten scénář a musím říct, že jsem si tu práci vcelku fakt užila. Ale jinak, jestli jde o tohle, tak už jsem trošku opatrnější vzhledem k tomu, co přijmu za seriál nebo ne, ale určitě se seriálům nevyhýbám. Je to jako, pro mě je to fajn práce a navíc teďko už se točí i fakt dobrý minisérie a tak. Mm-hmm. A máš radši spíš ty kratší nebo dlouhý projekty, dlouhodobý? No to je těžký. No, to je fakt těžká otázka. Mám ráda, když si sedne dobrý štáb a vídám se s ním opakovaně, ale obecně mám radši asi, když se mění pracovní prostředí. Víš dopředu vždycky u toho seriálu, jaký rozsah ta tvoje postava bude mít, nebo kam se ta její linka vyvine? Můžeš to ovlivňovat trošku? No, vždycky to nevím a někdy mě to dost i třeba špatně překvapilo, když jsem vzala nějakou práci. Hodně dávno jsem dělala v ordinaci a tam jsem fakt netušila, že budu tak strašně záporná postava. Tak to bylo opravdu nepříjemné zjištění, ale teď už myslím si, že dostávám většinou celý scénář a hodně si dávám pozor, abych věděla dopředu, co teda budu hrát. Oni mi to tam taky řekli dopředu, jenom mě to překvapilo. Vyžrala jsi to potom na ulici někde? Jako strašně. Že, jo, neměli tě rádi lidi. Jo. Ne, to už je teda hodně dávno naštěstí a naštěstí už to přebyly nějaký další projekty a teď si myslím, že vysloveně se to přeškatulkovalo tím tátou v nesnázích, za což jsem moc vděčná, ale neměli mě moc rádi takový lidi třeba. No. Chápeme. Ono se říká, že herci ty záporné postavy mají rádi, protože je co hrát. Ale ty si právě jednou už řekla, že by si to příště opravdu jako rozmyslela, jestli do takové záporačky jít nebo nejít. Myslíš, že tě to ovlivní jako herečku, že potom třeba nedostaneš nabídku na nějakou milou holku právě kvůli tomu, že tě mají lidi spojený s potvorou?
No, já jsem poměrně dlouho čekala na to přeškatulkování se, upřímně, protože já jsem vlastně první svoji příležitost měla záporačku a mě nezáleželo na tom, že by mě třeba nebavilo to hrát, ale já jsem opravdu věděla, že kariérně potřebuju trošku se ještě posunout někam jinam, abych si třeba v budoucnu další záporačku mohla zahrát, což se zaťukávám jako podařilo, ale čekala jsem na to dlouho na nějakou jako pozitivní roli v prime timeu v televizi. Společně s námi dnes na Frekvenci 1 herečka Štěpánka Fingerhutová. Stále pokračujeme v dobré náladě na Frekvenci 1. Je tu s námi herečka Štěpánka Fingerhutová. Já jsem na sebe pyšný, že jsem to jméno zatím ještě hezky ani jednou neskonil. To jo. Ne, fakt jste talentovaní, je vám to hezky. To je hezký. No, člověk může posuzovat talent podle toho, jestli někdo koní nebo nekoní jména. My teda umíme jména i skonit, jo, takže... Umíme, no. Pojďme odbočit. První březen, dneska začíná meteorologické jaro. I když letos je teda jaro už tak od ledna. Jo, jo. Zhruba. Chybí ti sníh? Lyžuješ? Sáňkuješ? No, byla jsem teď o víkendu lyžovat na Slovensku a bylo to skvělý. Miluju sníh a miluju lyže. A proč až na Slovensku u nás snad sníh není? No, není, no. Bohužel globální oteplování už se posouvá dál a dál a myslím si, že sníhu v Evropě je míň a míň, tak jsme rádi, že jsme si aspoň udělali výlet. Myslíš to globální oteplování, který rozhodně neexistuje? Jo, ano, přesně. Přesně tohle. Štěpánka Fingerhutová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Herečka Štěpánka Fingerhutová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Ty jsi měla takové devadesátkové období. Ano. Seriál devadesátky, potom Děti na Gána, přitom ty ses v devadesátkách teprve narodila. Tamagoči, to jsi ještě stihla nebo ne? Ano, stihla, ale měla ho jenom Segra, takže jsem jí strašně záviděla. Segra starší? Starší. Nepůjčila, no to mi je jasný. Že? Moc ne, no. Moc ne. No a takový ty tvoje první vzpomínky z dětství, vybavíš si něco? Bylo tam něco výraznýho? Jako devadesátkovýho? No tak milovala jsem třeba to, že jsem stala ráno a koukala jsem, no teď přemýšlím, že Pokémoni už jsou možná 2000, takže teď jsem se úplně zničila na té otázce. Ale ne, tak devadesátky si pamatuju, pamatuju si pevný linky, to, že všude smrděly v kancelářích cigarety, jasně, to si no pamatuju dost dobře. Když jsem jako třeba šla navštívit tátu do kanclu, tak nemyslím jako z jeho kanclu, ale prostě všude to bylo takový načichlý tím tabákem, tak to si velmi dobře vybavuju z devadesátek. Já si myslím, že úplně nejlepší bylo, když se hulilo u doktora. To jako, že v ordinaci doktor hulil prostě. To, skvělý. To mi přijde prostě úplně nejvíc. Na Gáno to vlastně asi nepamatuješ. No, jako kolik ti bylo? Roka půl? Rok a půl asi. Pravda. No, 98, já jsem 96, takže rok a půl. No, nepamatuju. Ale táta je hodně hokejový fanda, takže pak samozřejmě jako hokejový základ jsem měla výchovu a tak. A nechtěla by si hrála hokej? To teď frčí, že jo, holky hrajou. Já jsem vždycky chtěla krasobruslit a nikdy jsem se k tomu úplně nedostala. No tak možná jo. A dělala jsi nějaký sport jako dítě? Jo, já jsem hrála basket, což je celkem směšný. Kolik tomu měříš? No přesně, 163 cm. Ne, já jsem hrála basket a ten mě teda hrozně bavil jako jeden z mála sportů, na který jsem fakt netalentovaná, ale pak byla jednou na tréninku moje babička a viděla, jak tam těm holčičkám teče furt krev z nosu a všechno je bolí a bylo to hodně drsný, takže mi zakázali na ten basket chodit. Takže tak skončil můj basket. A jsi si jistá, to byl basket, jestli tam tekla krev z nosu? Ne, no byl. Štěpánka Fingerhutová s námi dnes na Frekvenci 1. Herečka Štěpánka Fingerhutová spolu s námi dnes na Frekvenci 1, když odbočíme od hraní. Co tě baví takhle ve volném čase? Poslední dobou jsem začala zase hodně číst, na což jsem pyšná. Pletu. Fakt? No. Co jsi pletla naposled? Teďko pletu šálu, v podstatě pletu hlavně šály. No, to není tak složitý. Není, no, není. Jo. Ale jako snažím se už jako se posunout i do těch jako těžších disciplín a no a vařím, hodně vařím. No, já jsem si všim někde na Instagramu u tebe, že tam si měla příspěvek, že jako za tohle utrácím většinu výplaty, ano. A byly tam talíře s jídlem. Seš takový ten gastroturista? Strašný. Ježíš Maria, pro mě. S hejlíkem na cestách. No, jako pro mě dovolené hlavně o jídle, bych řekla, že hodně rádi jako s partnerem poznáváme nové restaurace, jak tady, tak v Čechách, tak v Brně, v Praze, všude možně a miluju takhle chodit do restaurací a ochutnávat nové jídlo a pak to zkoušet vařit. Co jsi naposledy uvařila takovýho, na to seš pyšná?
Jo, tak včera večer, to se teda přiznám, jsme měli jako k večeři těstoviny s vajíčkem. Wow, a to si prosím tě ochutnala kde? Jako? No, protože my jsme se vrátili z hor a vůbec nic jsme doma neměli, jenom jedny jako těstoviny a tři vajíčka. A můj partner je, tak si uděláme jídlo, jako jsem jedla na výšce, tak jsem teda udělala těstoviny s vajíčkem. Načež mi řekl, že vařím výborně, ale ty jednoduchý věci mi moc nejdou. To je jasný, no. Co je teďka před tebou? Máš plný diář dokdy? Mám tak plný diář. Teďko hodně dabuju. Máme zkoušení v divadle v Dlouhé, na který se moc těším. Je to nová hra Cesta dlouhým dnem do noci od Ivana Buraje. No a natáčím čeká asi až příští rok, takže docela odpočinkově se mám. Užíváš si tenhle odpočinek a nebo seš nervózní? Taková ta herečka, jakože přijde další práce, nepřijde? Nejsem, popravdě. Nejsem. Já jsem jako hodně dlouho pracovala fakt hodně a myslím si, že trošku moje tělo a můj duch už si řekli, že potřebují si srovnat nějaký věci a tak nějak se jako nadechnout. Takže se snažím to přijímat tak, jak to je a těším se už na novou práci, ale bylo potřeba i takovýhle období. Znělo to hezky, víš, jak to začala jsem předtím pracovala hodně, takže mám jako nahrabáno, takže teď nemusím. Tak, přesně jsem si říkal, že takhle poběží ty myšlenkový pochody. Jako, ne, jako už jsem si hledala jako druhou práci, že jo. Ale... Ne, dobrý, je to fajn, taky je to fajn. Prostě ta naše práce je nahoru dolů a teď je to tak nějak stagnující, což je taky v pohodě. Kdybys měla mít nějakou brigádu, co bys zvolila k tomu? No, tak mě jakoby třeba hrozně zajímá psychologie a psychoterapie, o kterou teď mám tak nějak zájem, takže kdybych, ne brigádu, ale kdybych to mohla kombinovat s jiným oborem, tak by to bylo asi tohle. Že by se zdala i na studia, jo? Mhm. Dobře. Tak držíme palce. Děkuju. No každopádně moc děkujem, že se za námi dneska zastavila. Já taky děkuju. Mějte se krásně. Štěpánka Fingerhutová spolu s námi dnes na Frekvenci 1. Frekvence 1.